Ne, jsem teda ten druhý, co oni raketu to mají. Tady. Oni raketu to mají, tady. Ještě si sledují ohnil nějakou zbraň, jo? Jo, a tady mám ještě granát. Tak já nevím, jestli ho měsí ohně má, asi jo. Ne, vypadl, jo, vypadl, že
Tak
kadru pro datře nechal vrátím se tam tam. Tak. A co zbraně tam pojde? No, bude to. To je tady, že si jdeme ještě tady vypadná.
Ferry to mainland Greece, and it's got a brain. Ferry to the base of mainland Greece. Brilliant with two shattered and break them up at the moment. Defeat Scorch, harms him. Scorch? Dobře, jdu teda porazit Skorče a použiju na ní tady tu svůj novou zbraň. Tak jdeme porazit Skorče. Kde pak je Skorč? Musím být sám. Ara, objektivně defeat Skorč. Jdeme teda porazit Skorče. Jdeme tedy porazit Skorče. A tady budem hodnou, počkat náboje nekoupím ještě, teda náboje nekoupím. Thank you.
Takhle ona ta zbraň, ona zasáhne, a jak ji zasáhne, tak mi nic neudělá, ale pak když vybuchne, tak je zničí, aha. Tak to jo, to tomu pěkně bylo. Takže já už je to zbraň chápu, jasně, ona to zničí, neudělá, ale když je to sumá. Já to tady musím střílet a oni prostě bufuje jak popcorn, jo,
Thank you.
Takže je to Clay, to je snad Golem, že jo? Golem, že to je Clay Golem, to je hliněný Golem, že to je Kolín. A tak budeš ještě hudu pohrát, až budeš natáčet, já se budu připravovat to. Bude fungovat i proti těm fajnům, že si ta exploze ta by měla umírat, takže ono to je snad, to je dvou elementární, to jsou dva elementární, že to je hodně speciální.
jsem sebral, no.
Nevím, co tady s ním teďka vem. Co tady s tím, co tady nevím, co tady s tím, co tady fakt nevím. Tak.
No tak to pak udělá smysl, jako když tam dostat tam nahoru, tak to jo. Nejdu, ale nahoru. Ten štít mu odkrásit, který ho hodně zapalovat. Bude nemoje čajíc, je to má lepší. Nebudu se podívat, že jsem ještě lepším tím, že svůj zapalnost zbraní opravdu je zbytečnosti, které to má.
Jsem na normální. No, už jsem tady. Nějakou zbraní určitě. Tady. Bude s tím rukou, která nevím,
Ah,
Ano, ty to nevšiml, že to má na sebe. No to mě na sebe, já pak to nevšiml, jak by to nebylo. Tak to je dobrý. Ale já hořím. Musím jít dál na nec. Tak. Jo, už jsem tady. Základně. Takže se podívám, jak se tam přemístit a udělám to tak, co dobrý. Pro nějaké zbraně tady ještě podívat si, jestli jsou nějaké zbraně na mohle. A ten skoč, jo, dobrý je skoč. Co tady je zbraně? Vrátím. Tak se na to teda podívejte třeba potom, když ukážete to video,
červená, když se trochu na to hledal, tak se to mohlo vidět, tak mě... Takže jdeme dál na Borderlands jinak. Tak to už nevím, co vám to budu říkat. Asi... Já to nechám na to, co nevím, takže... Pokovačím. A jak to má tak nějaký trojník s plamenem, to bych si pořídil trochu, úplně víc se nepoznačku. Ale ty kontra lidi jdeme tady zpátky hrát do Borderlands. Takže jdeme na to. Jdeme do Borderlands. Dobrá, takže... To můžu být na tady všechno pro vás. Takže já se musím prostě zapokojit. A Light Effigy Sins Fire. Budeme zapalovat Effigy, což teď zapalíme jednou, dvouhy. Tak, dvouhu. Jo, bum. Ano, hry Effigy. Ovšem. To jsou právě ty mordy a všechno po těch to rádi zapolují, to musím po nich ušírat pryč, kdyby nejde vaše Effigy. Všechny těch mordy a těch symboly a to, co věří, že to zapálí, že to věří, že to ujasní, takže to musím ušírat pryč. Já to normálně budu vyznávat. Asi já nevím, jestli se podobná, nevím, co tady má být za kult, no. Četl jsem to, ale vidíte, jo, tady už je sníh a hrdina. Má se nějaký štít, který už se dokáže hrát. Tady je třeba palme, vidíte, jo. A tady už je sníh, palme tady se hoří. No, hrdin se teplo, nějak nevykotá zuby. Takže to je pohodně. Není překotání z zuby, a to je zuby. A je přátelé. Když jsme Mám pět, ale dobrý, já koupit
Pistomo se koupne. A jinak se mám ještě nakupovat, teď to vidím. Rakety bych se nakupovat, ale tady prostě jdu rakety nenakupovat. No. Tady je škoda. Stajpera nechávám vám. Tady to jsou SMG nebo nekoupit, třeba. No dobrý, tak náboje vybejt. Tohle náboje, tak to nakoupeme dostatečně. Už roky asi nebo a bude. Až budu moc nakupovat rakety, tak to bude daleko lepší. Z toho automatu rakety nakupovat jenom. Abych se chtěl, ale můžu se tady ještě dále hře do další části hry, protože tam to pokud je. Tak jako vidíte, to už no, tam to šlo udělat, tak je, když jsem tam nakupoval rakety, tak tam to šlo. Hele, jsem tam suit plýsle, a nebo jak se jmenuje? Stagbladu? Slack? Ale počkám, to není slide, to je slack. Slack, no to není slack. A nebo to je slack, jako nějaký slazer, nebo co takového. Tak jo, tak je to slack. Takže to hodně.
Zajde nějakou jinou, ono si to zbraň nerozhodí, tam do kterého jsem dal toho, protože to můžu ještě sebrat. Já nevím, jestli budu vybírat, no. Ne. Jestli je to nějaká, co ještě brandy, to je nějaký 90, 62, 50, nechám, co je ten mod nějaký. Bandy technikou, z těch posledních, Inferno, a to je velmi něco, to není. To není prostě, jo, to je pravdu to bandy auto. Bandyčka, auto bandy, to je jenom pro ten mod, to je dobré. Inferno, ale Inferno, auto Inferno, to je. Teďka mám bandické. Můžeme se tam dát jako nechce na cíka, ještě jako na cíka. Že mluvím bandické auto? Bandit z banditů? Prostě to model bandit. No, to bude. Tak ne. Asi... No, já nevím, já jsem prostě podívat, jak to tady vypadá. To mě no. A já... Jestli jsem pochopil správně, ne? Tak jdeme řídit poslední FG. Máte to po sociální FG, když se mě říct, ale z nich se zapálí. Ale říct, že zapálí novou okna, to bude nějaký živé frky. No, to je věcné. A když jde krát, ne. Ne, zase to ještě opět, zase to ještě. Ne, ještě zapálíme to FG, poslední, jaká to bude jim, musíme na to. Co na to bude, jak jsem hrát, to je samozřejmě. Jsem na nějaký nové teplá, tak jako já mám průhodný. Nezáčí dělat to, asi. Já mám ještě nějaký film, tak já budu být nezáčí. Ale jestli už chytí zbe, dobrý poslední FG rozsvítí, prostě. Pro mě to skarantuje, že si...
Se tam musí vést někdy nejspíš, nebo nevím, ale co se děje, nevím. Taky to nejde. Tak musím dělat nějaký... Pro někdo... Teď to je tam... Se musím dostat už, že nám to nechce nějak ubojit. Už mám cestu na obrušku, že je zároveň. No, samozřejmě.
teď jim pár jako skoro. Já
si to musí jít s postkem, to ještě jít s postkem, musí jít s postkem. Musí jít s postkem, musí jít. Jak si řeknu, špatně si čím
Ale to je to, co jsem říkal, že to je to, co jsem říkal.
prostě to bude podle toho skát a to musím dělat a nešel. Thank you.
Teďka nevím, jaký to je, nic se nemůžu dělat. Nebudička. On bude tady jako... Ještě jako bojí. Já nevím. Něco je, no tak já nevím. Nebudu ještě řešit vždycky, jo. Prostě to je nějaký... Takže, on to je jako zbraň. Ano. A je. Já jsem. A je. Nebude si tady budu dělat, to mi dělá. Nebude tady zrůka. Když se nevědějí, to zdraví bude pojem. To je váš. To je váš zdraví, to je váš zdraví.
jsou písemný, když se musím tak můžu nastřelit. Můžu nechci je nastřelit. Správně slák a neslet, tak to znamená, že to je tak. Jsem moc rád. Jsem hrál Space, tak mi ta strašně moc bavila. Dost, co se týče těch různých prostor, které jsem tam mohl vždycky procházet, že jsem mohl procházet, co se mi hrozně moc líbilo, vždycky všechno jak proskoumávat. To bylo už vždycky.
správnou cestu. Tak.
jsou nějaké plány, to je
Co to je nakladat? Vždycky já nevím, co to nakladá.
To reálně chci odrazit něco tam. Že to odrazit něco tam. Že ono tím odrazí, že vyrábí lidi odrazí. A to pak budeme používat. A já nevím si, to tady mají lidi, co jsme si mali jít, jak to má skvělý test. To je ten skvělý, který tady máme od té invertia. Když se vám přidá těch pět budu, nebo jestli budu moct si říct tady ten jeden skill. A to, že přidám tady to jenom budu tady toho skillu, myslím, když se tam přidám. Tak jestli to už vědět pokračovat, to bylo pak klikem, no to vám se jako mnohem to bylo dobře, takže... Takže my se pak s tím klikem, ten face lock, budu ještě skrát. Se dostanu ke kvíkem třeba do neboru, nebo už šesti bodů, nebo pěti bodů. Zkusím si nedělat tam přijat ten jeden mod. Vlastně jsem můžu vyplatit tady takovým si body přidávat do těch skillů, když se vlastně jsem díky tomu se níží, jo, ale já se chci dostat co nejrychleji k tomu bloku, k tomu bloku. To znamená, že ty nepřátelé, je to způsobí 100% šance, že ty nepřátelé, když zakouzlíte face lock, tak se proti tebe začnou bojovat. Takže když všechny budou pak zakouzlíte. Face lock, tak oni ty nepřátelé proti sebe, když se budou dosažení, začnou bojovat. Ale počkáte, že místo toho, že ho to drží na místě, oni proti sebe začnou bojovat. Aha, tak to je zajímavé. Takže on to drží na místě, ale začnou proti sebe bojovat. Takže začnou netrát vešní. Proti těm nepřátelům. No tak to je dobré. To je dobré určitě. To určitě je dobré. A co se mi to líbí? Jako možnost, že to budeme moc šugur pak užit, to jsem rád. Je to budu moc užívat. No. Tak nevím, už nic. Mítina, ať je Gripperentej, Gris Bovský. Tak lidi, takže já radím se sám můžu rozloučit. Vidíme se, já radím se sám rozloučit, mám všechno pak. Nic se jdi, čau. Jo, až je to, hrávajte určitě lajky. Určitě hrávajte lajky. A dávajte ty komentáře, pěti komentáře nějaké. Hele, to je zůstala píše, no, to píše, to zůstane. No, lidi. Tak lidi. Když se bude toho vidět, já budu dát taká brát. Díky. A... To bylo dobrý lidi, určitě, že se tam mi vybrat, kdyby se setkala s těmi vybratům. Přijde se svým vybratům, že se tam uběrá, přijde se svým vybratům, když jenom. Lidi, se dělá, já rád, že se tam učím. Já rád, že má šurpa, prostě lidi, čau. Čau, čau. Čau, čau. Ty jsi za to sedět.
Ty várky jí pěkně rozkovaly. Ty várky jí pěkně rozkovaly. Eu não sei se você está fazendo isso.